Naši věrní televizní diváci, vítám vás u 40. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešních reportážích se dozvíte nejen nové, ale hlavně zajímavé informace z Vimperka. Přeji vám ničím nerušené sledování našeho zpravodajství. V létě letošního roku začala plánovaná revitalizace arboreta Vimperk. Došlo ke vzniku nových odpočinkových zón s lavičkami, byly osázeny nové záhony či nainstalovány různé zajímavé herní prvky pro děti i dospělé. Nové herní prvky byly instalovány také v bývalém letním kině, kde v současné době probíhá ještě rekonstrukce oplocení. Podrobnější informace k těmto investičním akcím nám prozradil Josef Kotál. Tak dokončuje se nejenom revitalizace arboreta, ale i vlastně obnova areálu bývalého letního kina, jak Vimperáci říkají, letňáku. Co se týká historie, tak historie letňáku je asi Vimperákům známá, tak v podstatě promítání v letňáku skončilo už před mnoha lety a areál letního kina se stal jakýmsi oddychovým rekreačním centrem nebo místem, kam můžou lidi zajít s dětma, pohrát si, prostě odpočinout. Arboretum má historii mnohem pestřejší a zajímavější. V souvislosti s lesnickou školou ve Vimperku bylo v roce 59 založeno i Vimperské arboretum, které sloužilo jako učební pomůcka pro výuku právě žáků lesnické školy. Asi bychom měli říct, co je arboretum vlastně. Arboretum je česky řečeno sbírka živých dřevin, kde se můžou objevit jak dřeviny domácí, tak dřeviny exotické. Z těch můžu třeba vzpomenout kryptomerii japonskou, která je určitě zajímavou dřevinou v našem arboretu a zejména v našich klimatických podmínkách. Takže celou řadu let arboretu fungovalo skutečně jako učební pomůcka, bylo víceméně pro veřejnost uzavřené a sloužilo právě pro výuku žáků lesnické školy. V souvislosti vlastně ze zánikem, nebo abych řekl správně, sloučením lesnické školy ve Vimperku s lesnickou školou v Písku v roce 2008 zůstalo arboretum v podstatě bezprizorní, bez nějaké významnější péče a zejména bez perspektivy pro budoucnost, protože jako učební pomůcka skončilo a bylo tady před námi rozhodnutí, co s arboretem bude dál. Nám bylo líto, že by arboretum zůstalo bez využití a proto jsme vlastně požádali krajský úřad, Jihočeský kraj, který byl vlastníkem dotčeného pozemku, o pronájem tohoto pozemku, že město Vimperk se o arboretum začne starat. Naše představa byla taková, že arboretum společně právě s letňákem se stane veřejnosti přístupné, bude to souvislý spojený areál, který bude sloužit k rekreaci, odpočinku, ke hrám dětí, k poznávání. A tam jsme taky od roku 2008 se snažili mířit. Co se týká vlastnických vztahů, tak areál letňáku je historicky majetkem města Vimperk oproti arboretu, které bylo vždycky v majetku Jihočeského kraje. Město Vimperk usilovalo o převedení tohoto majetku do vlastnictví města. Jihočeský kraj se ani tomuto nebránil. Ten příslib tady je, že jak to bude možné, tak arboretum bude i vlastnicky převedené do majetku města. Zůstává to problém tzv. Církevních blokací, kdy kraj nemůže majetkem, který je do těchto církevních nebo původně církevní majetek zahrnut, tak nemůže s ním kraj nakládat. Takže víceméně jsme nuceni čekat na vyřešení církevních restitucí a následně by mělo teda dojít k převodu arboreta nebo respektive pozemku pod arboretem do majetku města Vimperk. Záměrem města Vimperk je do budoucnosti vytvořit vlastně z arboreta jakési klidové místo, místo odpočinku, klidného odpočinku a poznávání. A oproti tomu areál letňáku by měl být areál akčnější, to znamená určený pro pohyb, pro hry dětí, prostě pro aktivní odpočinek. Abychom záměry, o kterých jsem mluvil, naplnili, tak s prvním předpokladem bylo získání finančních prostředků, což se podařilo. A ty změny nejsou nějak výrazné, právě ve vazbě na ty majetkové vztahy, tak jsme nemohli se pouštět do velkých investic, ani těch finančních prostředků nebylo tolik, ale zaměřili jsme se především na vybavení těch areálů mobiliářem, herními prvky, provedli jsme dosadby dřevin, dosadby rostlin. Byla zpřístupněna i spodní část arboreta novým takým zážitkovým chodníkem, kde se střídají povrchy a lidé si mohou vyzkoušet vlastně chůzi po různých površích a zejména pokud jsou boty, tak to může být i pro ně zajímavý.
V arboretu bylo vytvořeno zázemí například pro školy, kde může probíhat výuka třeba nějakých přírodopisů, kde si může posadit celá třída, výuka může probíhat venku. Jsou tam i místa, kde si zase naopak mohou sednout na jednu lavičku lidé a odpočívat. V areálu vlastně letňáku jsme se zaměřili zejména na ty herní prvky pro děti a vzhledem k problému s vandalismem, který tam byl, tím, že nám neustále ničili původní oplocení, tak tam je vybudováno i nové, doufejme, že vandalům vzdorné oplocení. Získání finančních prostředků je vždycky problém, ale nám se podařilo z prostředků Zemědělského intervenčního fondu získat dotaci prostřednictvím místní akční skupiny, takzvané MASKY, která má sídlo v Malenicích. A původní rozpočet celé akce byl asi 600 tisíc, výběrovým řízením byly tyto náklady sníženy na 500 000, takže prostředky byly z dotací ve výši 500 000. Faktem je, že podíl města je zhruba 20% z této částky. Takové mírně slavnostní předání veřejnosti je připraveno na 9. října na středu ve 4 hodiny odpoledne, kdy se uskuteční taková malá procházka právě arboretem a areálem letňáku, kdy veřejnosti chceme ukázat, co z nového se vybudovalo. Pro ty, kteří ještě arboretum nenavštívili a mohli by ho hledat, tak jsme i v souvislosti s tímto projektem zařadili arboretum do informačního systému města, takže i po městě už narazíte na cedulky, které vás nasměřují do arboreta. Jinak arboretum se samozřejmě nachází vlastně, pokud půjdete od lesnické školy směrem na zámek, tak po pravé straně. Takže bych chtěl tímto všechny pozvat, abyste se přišli podívat a nemusíte, pokud vám to nevyjde, jenom tu středu 9. října, ale přijďte kdykoliv, arboretum je pro veřejnost otevřené v podstatě neustále. Kromě základních a středních škol zahájila svůj provoz 2. září také základní umělecká škola ve Vimperku. Se jejím ředitelem Pavlem Vališem jsme si povídali o počtech žáků a jednotlivých oborech, které škola od letošního září otevřela. Ve druhé části reportáže se dozvíte, jaké akce umělecká škola připravuje v nejbližších týdnech. Základní umělecká škola ve Vimperku zahájila ostatně jako všechny školy školní rok 2. září. Zahájení u nás probíhá stejně jako každý rok, nemáme žádné slavnostní zahájení, žádné slavnostní shromáždění, ale žáci si hned 2. září domlouvají individuální rozvrhy hodin u svých učitelů. V tomto školním roce nám opět nastoupilo 377 žáků, což v současné době je naše kapacita. Bohužel jsme museli mnoho zájemců o studium odmítnout. Naše škola má také pobočku ve Čkyni a z této kapacity, to znamená 377 žáků ve školním roce 2013-2014, tuto pobočku navštěvuje celkem 52 dětí. V naší základní umělecké škole jsme otevřeli všechny 4 obory, to znamená hudební, taneční, výtvarný i literárně dramatický. Nejmenší co do počtu žáků je literárně dramatický obor, který v současné době navštěvuje 9 žáků. Dále je to pak taneční obor, ten navštěvuje 36 žáků. Výtvarný obor navštěvuje v tomto školním roce 51 žáků. Zbytek tvoří žáci hudebního oboru. 9 z těchto žáků navštěvuje zaměření přípravného studia, takzvanou hudební přípravku 1. Jedná se úplně o nejmenší dětičky 5leté a tito žáci ještě tento rok nebudou hrát na žádný hudební nástroj, budou se pouze připravovat na studium při hudební přípravce. Ostatní žáci již mají vybrané svoje hudební nástroje. V případě hudebních nástrojů je největší zájem o hru na klavír, kterou navštěvuje 62 žáků. Následuje hra na klasickou kytaru, kde máme přes 20 žáků, a třetí nejoblíbenější jsou dechové nástroje žesťové. Tam vyučujeme trubky, lesní roh, tenor, tubu. Další nástroje jsou dechové nástroje dřevěné a tak dále. Velké oblibě se také těší solový zpěv, který navštěvuje 20 žáků. A nejmenší naše oddělení je houslové oddělení, které navštěvuje 9 žáků. V tomto školním roce se nám konečně po několika mnoho letech
podařilo otevřít i hru na violončelo, protože máme již mnoho let zde učitelku na violončelo a dva žáci od září tento nástroj si vybrali a věřím, že do příštích let jim přibudou další spolužáci na tento krásný nástroj. Letošní školní rok je již třetí, kdy vyučujeme podle svého školního vzdělávacího programu. Tento program samozřejmě všichni mohou si prohlédnout či přečíst na našich internetových stránkách, kde je veřejně k dispozici. Žádné převratné změny jsme v tomto našem programu od minulých let nedělali, protože zatím se nám výuka podle školního vzdělávacího programu naší školy osvědčila. O prázdninách, ostatně jako ve všech školách, proběhly v naší budově drobné opravy. Udělali jsme, podařilo se nám krásně některé třídy odhlučnit, takže již neprostupují zvuky hudebních nástrojů mezi jednotlivými třídami. Podařilo se nám také dobře rozšířit nástrojové archivy nákupem nových nástrojů. Pobočka Večkyně byla vybavena novou interaktivní tabulí pro výuku hudební nauky a hudební přípravky, takže věřím, že i tyto investice pomůžou ve studiu všem žákům. Samozřejmě v našem typu školy se snažíme neustále podmínky, zázemí a materiál nakupovat i během školního roku, takže určitě budou všichni vidět, jakým způsobem naše škola investuje. Určitě všichni návštěvníci koncertů si všimnou, že všechny židle v našich koncertních i orchestrálních sálech prošly také renovací, máme nové čelounění a tak dále. Jinak co se týká chodu školy, žádné převratné novinky nenastaly. Po odchodu Pavlíny Svobodové, učitelky tanečního oboru na mateřskou dovolenou, nastoupila za ní náhrada slečna Věra Bagáčová z Jihočeského divadla, která výuku rozjela. A jiné novinky ani personálního charakteru nenastaly. Pokračujeme v nastolené tradici a v nastoleném směru. Co se týká našich aktivit a naší činnosti, během školního roku budeme připravovat opět veřejné koncerty našich žáků, jak na pobočce Večkyni, tak samozřejmě zde ve Vimperku. Bude to určitě pásmo několika koncertů před Vánocemi. Všichni učitelé připraví během školního roku, během měsíce ledna či února, svoje třídní koncerty, kde se představí úplně všichni žáci. Letos nás také čeká soutěž základních uměleckých škol. Pro letošní rok je vypsaná pro hru na klavír, kytaru, dále pak smyčcové nástroje a orchestry, jak dechové, tak jazzové či taneční. Soutěž se také letos týká výtvarného oboru a literárně dramatického oboru. Věřím, že se naši žáci zapojí ve velkém počtu a že budou všichni dobře reprezentovat naši školu i město. Dechový orchestr připravuje mnoho aktivit. Samozřejmě tou první největší bude tradiční adventní koncert, který letos uspořádáme 4. adventní neděli v Kulturní domě Cihelna. A v příštím roce se chystá na několik soutěží a přehlídek či festivalů, takže rok bude opět naplněný i pro dechový orchestr. V nejbližších týdnech, respektive od měsíce listopadu až do měsíce prosince, připravujeme pro veřejnost žákovské koncerty, nejprve podzimní a pak právě vánoční či předvánoční. Představí se žáci všech oborů naší školy. Již tradičně nám bude patřit první adventní odpoledne, to znamená 1. prosince se představí žáci hudebního, tanečního a výtvarného oboru v Městském kulturním středisku. Dechový orchestr se představí 4. adventní neděli v Kulturní domě Cihelna. A dále bych chtěl upozornit na jednu speciální akci, kterou chystáme na 10. prosince do Městského kulturního střediska, kdy máme naplánovanou premiéru operky o 12 měsíčkách. Tuto operku napsal Zdeněk Skvěrák a Jaroslav Uhlíř. My jsme ji přes prázdniny zinstrumentovali do podoby živého orchestru, respektive živé kapely, která tuto operku bude hrát. Na pódiu budou zpěváci, bude tam pěvecký sbor a představí se vimperské veřejnosti
nejen naši učitelé naší školy, ale pomoc také slíbili kolegové ze středních škol z Vimperka, případně i jiní naši známí či spolupracovníci z jiných oblastí. Takže již takhle dopředu bych chtěl tuto akci prezentovat a 10. prosince operka o 12 měsíčkách. Věřím, že to bude pro všechny krásný zážitek. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Dům dětí a mládeže připravil společně s výletní restaurací Vodník Drakiádu. Ta proběhne v prostorách Vodníku v neděli 6. října a program bude zahájen ve 14 hodin registrací účastníků. Poté proběhne soutěž v létání, která je rozdělena na dvě části, a to o nejdelší let a cenu diváků. Během odpoledne bude pro všechny přítomné připraven také doprovodný program, a to tvořivá dílna pro děti i rodiče, táborák a opékání buřtů. Český svaz chovatelů, základní organizace Vimperk, pořádá ve dnech 11. až 13. října výstavu drobného zvířectva Šumava 2013. Výstava proběhne v chovatelském areálu pod Vimperským zámkem. K vidění zde budou například holuby, králíci, drůbež a exotické ptactvo. Výstava bude otevřena v pátek 11. října od 14 do 17 hodin, v sobotu 12. října od 8 do 17 hodin a v neděli 13. října od 8 do 15 hodin. Po 530 letech se ve Vimperku sešly dvě vzácné a v tomto městě vytištěné knihy. Albertus Magnus, Summa de Eucharistie Sacramento, přivezený z Českobudějovické vědecké knihovny, doplnil exponát stejné knihy ze sbírek zdejšího muzea. Vimperská knihovna byla totiž v pondělí 30. září místem, kde bylo možno nejenom si prohlédnout, ale dokonce i prolistovat pětici z Českých Budějovic dovezených historických tisků, doplněnou o vzácné exempláře místní. Vedle zmíněné sumy to byl nástěnný kalendář minucí, sestavený Vavřincem z Rokycan, barokní atlas konvolut historických map vytištěných v letech 1720 až 1740 v Norimberku, Hájkova kronika česká, první vydání z roku 1541 a přetištění tohoto vydání z roku 1819. Domácí sbírky reprezentovaly například vzácné benátské tisky ze 16. století, Matioliho herbář a německé tisky s unikátní koženou renesanční vazbou zdobenou tlačenými figurálními reliéfy. V pátek 27. září hostil sál Vimperského hotelu Zlatá hvězda další z rokových koncertů. Tentokrát se návštěvníkům koncertu představili kapely Jaksi Taxi a Tlustá Berta. V následující reportáži uvidíte krátký sestřih z tohoto koncertu. Byla to komedie, Zino del Arte, jak z Pera Moliéra, na ruce parte, ten večer zbořila. Nálada skvělá, lec měná bariéra, i když nezcela, postavy míjaly se, i v našem městě, tak jako u Čechová, bramat tří sester, stálo to za to a rád, a proč se vracet, bych si to četl znova, i zítra 20, pohledy neznámých, co se pak poznají, co bude pak se budou ještě snažit utajit, sklenice od vína, zbývané po ránu, všechno to dopadlo tak dobře jako z románu. Maturitní večírek se povedl, no byl naprosto famózní, famózní. Ztratili jsme hrdost, prachy, čest a komplet všechny znalosti, znalosti. Maturitní večírek se povedl, no byl naprosto famózní, famózní. Ztratili jsme hrdost, prachy, čest a komplet všechny znalosti, znalosti. Jenom s tím rozdílem, že chybí ti nadhled, tu nikdo neumírá, co třeba Hamlet, lidi se měli rádi, to je zas přejde, do jen
žádné melodrama. O to tu nejde. Po dobrých večerech jsou diskuse žádný. O trochu horší rána. Tak nebuď trapný. Vzpomínky na dobu, kdy to vše začalo. Na to, co stalo se i na to, co se nestalo. Na drobný půjčené, to je tak ze známosti. Každý to jinak má, tu zkoušku dospělosti. Zažil jsem hodně, ale je to pořád málo. Všechno je super, za to to stálo. Málo kdo přeje, ale všichni závidí. Co se dá čekat lidi od lidí? Druhý mistrovský zápas se hráli v sobotu 28. září muži hokejového klubu Vimperk. Vimperští hokejisté jeli k druhému mistrovskému utkání do Strakonic, kde domácím podlehli 7-0 po třetinách 1-0, 3-0 a 3-0. Tradiční derby začalo ze strany domácích svižně a hodně sebevědomě. Naopak vimperští působili zakřiknutě až odevzdaně a jakoby nevěděli, co mají hrát. Domácí šli do vedení již v 9. minutě, kdy přehráli obranu hostí a dali branku bezmocnému Podskalskému. Tak také skončila první třetina. Od druhého dějství domácí zcela ovládli hru a během 6 minut dali 3 branky a osudu utkání bylo prakticky rozhodnuto. Další vývoj utkání byl obdobný a bylo jen otázkou času, kdy padnou další branky. Hosté si prakticky nevytvořili žádnou šanci ke vstřelení branky. Za zmínku stojí pouze výborný výkon brankáře Podskalského.
Ve 49. minutě ze stavu 7-0 došlo k výměně brankářů a tak si odbyl letošní premiéru v brance Vimperka mladý Pixa, který si vedl též velice zdatně. Další utkání se hrají vimperští hokejisté v neděli 6. října od 17 hodin v domácím prostředí. Soupeřem jim bude dosavadní lídr soutěže exligový HC Písek, který se netají postupovými ambicemi. Animovaná rodinná komedie Čtyřlístek ve službách krále bude promítána v sobotu 5. října od 15 hodin. Malý výlet do Prahy nabídne Čtyřlístku úžasné setkání. Na Karlově mostě nejdříve přepadne obživlý lev ze sochy Brunsvíka, který je pak zavede do podzemních chodeb Pražského hradu. Zde se setkají s samotným císařem Rudolfem. Ten podnikl cestu časem z minulosti do přítomnosti, protože podle předpovědí věhlasných císařských astrologů jenom Čtyřlístek může získat císaři zázračný kámen mudrců a zachránit tak císaři život i korunovační klenoty, o které usiluje proradní alchymista Kelly. Na pondělí 7. října je připravena v Městském kulturním středisku ve Vimperku vernisáž výstavy Život a dílo mistra zednického Jakuba Bursy očima fotografky Ivany Řandové z rodu Bursova. Vernisáž bude zahájena úderem 17. hodiny. Celovečerní koncert francouzských šansonů v podání Chantal Poulain v doprovodu tria pod vedením známého jazzového hudebníka Štěpána Markoviče můžete navštívit ve čtvrtek 10. října. Koncert proběhne od 19 hodin v hotelu Zlatá hvězda. Dnešní blok informací je již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigonu.